sezónu, euro a půl na hodinu. Ale je tu podstatně víc lodí, jak v té rovině. A nebo jak v Londýně, velké kolo. London Eye se to jmenuje, myslím, nevím. Nevím, jestli tam vzadu nepřiplula zrovna ta loď z té Neptunovy jeskyně. Tam předu, jestli nepřiplula ta loď z té Neptunovy jeskyně. To bude to opevnění, jak jsi říkala, kolem toho. Radnice bych to tak viděl, ne? Asi ne. Nějaký ten kapitánát nebo něco. Ne, ten byl tady, myslím. Jo? Mhm. Tady se To bude normálně asi hotel, nebo... Evi, půjdeme teda po těch hradbách, tam tak nějak leze, nebo si první. Na hradbách tady bude plno kavárníček. Předpokládám, že pohraniční stráž asi. A tady mají loď, mají malou. Pobřežní hlídka, no. Tak jak mají amici asi to. A tady to bude cítit víc, jak jezdí ty lodě, tak to pěkně rozmíchají ten vzduch, tu vodu, ten mořský vzduch. To musí být posprejované. Benzínka tady bude asi. Tak oproti Dubrovníku to má rozhodně širší ty cesty, no. Tady. To je sakra Marina tady toto. To, když to člověk vidí z vrchu. Říkám, to je sakra Marina tady to. Na mapě je napsané Start of the Sea, ale Start of the Sea čučí na lodi, na nás se nepodívá. A v dáli Capocacia, kde je Neptunová jeskyně. Bohužel se tam tentokrát nevypravíme. Taky tady mají ten tmavý písek. Nevím, jestli jedenkrát za čas to nemusí bagrem odbagrovat to ten. Jo, tak. Ale tady je to trošku větší, takže. To je takové vystrčenější ten bastion, tady uvidíme ty hradby líp. Všichni se k tomu hlásí, kdo z toho může něco vytřískat. Tady byl Marco Polo, tak to tam napíšeme, aby jsme z toho něco vytřískali. Aspoň bílá jedna zeď, jináč to mají všechno takové barevné. Tady se to teprve chystá.
Podivu ještě není úplně všechno pozvírané. Ale je vidět, že už sezóna pomalu začíná, už se otvírají všechny ty hospůdky. Tady jsou schodky. Torre di Giacomo. Ale vlny máme celý týden. Myslím, že tady budou i vlastně přes léto. Sice ne tak velké, ale je větrno, ale poměrně teplo, 25 stupňů. Na výlet je úplně super. Co je tady teď? Aha. Tak asi už se to rozebralo. Torre di Suris. Takže bychom se přesunuli do toho historického centra, tady vidím tu barevnou populi. A kostel. Kostel San Michel. Proč to nenatáčím? Nevím, kam se rozhodnout. Všechny ty uličky vypadají krásně. Musíme vybrat směr, kterým se vydat. Bude podobné. Jednu stranu uličky. Ale asi tak to Eva nemyslela, takový kamení. Torre di San Giovanni. Jsou tu palmičky. Takže kostel San Miguel, tam aspoň jsme našli blížičku z druhé strany. Máme zvukový doprovod ľahkového motoru. Tam nic moc ne. Ale je to pěkný.
Musím říct, že je to Alghero, jak se nám to neplete s Bosou. Toto je co za kostel teda? Vím, že by to měl být ten symbol s tou 8 věží, ale nezapamatoval jsem si to jméno. San Francisco. Takže obejdeme to uličkou. Podíváme se, jaké mají prádlo doma. Tady pověsí prádlo, tady zezadu vyfukují jídelní smažené věci, tak to bude mít pěkně na uně, to prádlo. No jo. Chodíme dokola, kostel je asi v nějakém mikrobloku těch baráků. Takže když je tma, rozsvítí se ty zárodočky, asi být paráda. Tady to musí být úplně super. Hospůdky, svítí to tady ty lampy. Ale asi to bude taky uzavřené. Můstek. Ale tady jsme venku z toho starého místa. Chtěli jsme se podívat tady k tomu kostelu, jak je ta věž. Ale tam obešli jsme to celé a nic. Je to tam schované, no, zatím. Katedrála di Santa Maria. Sant'Anna. To je obrovské, že, ta katedrála. Že je to obrovské, ta katedrála.
květináčky. Piazza Civica. Tady je výstup z toho města Zuzu.